Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dnešek bude takový speciálek, protože jak můžete vidět, tak jsme na světě 14 a máme Epic Events, což je opravdu bomba. Což je pecka, já jsem teda tady na světě 14 protočil 30 hub v autobuse, když jsme jeli z Liberce, protože jsem se strašně nudil a padla mi tady krásná epická zbraň na trojstát, ale ještě předtím, než ji koupím, tak si zajdeme ukázat ještě jeden epic, který mi padl na mých všech postavách. Je to na světě 18 a je to mapa a koukejte, je za goldy. Haha, což je obná bomba. Takže ji máme. Je to pecka prostě. Určitě to bude na dvě části, možná, no na dvě. Protože dneska budeme protáčet na světě 14 a zítra možná něco málo tady na světě 20. Nebudu to už dál protahovat a já jdu rovnou na protáčení. Takže nejdřív koupím teda ještě tu zbraň, abych na to nezapomněl. Tak. Máme epickou zbraň a samozřejmě ještě mám pro vás jedno překvapení, ale to až na konci videa. Tak jdeme na to. Oho, už se mi to seká. Ne, tak pojďte. Epičky. Samozřejmě cíl s epikama, full epic, trojstat. Snad se zadaří a zaštěstí. Ale mohlo by. Ou, epický opasek na 300, to je super. Tak, co nám padne dál? Možná, že by bylo dobrý, kdyby padla i vuvuzelka, přece jenom o ten vzhled taky mi trošku jde. A, zase opasek, ale je horší. Aha, Chicken Master. A je horší, takže ho kupat nebudu. Samozřejmě hezčí je, ale horší. Bohužel. Tak, jedem. Zatím to docela hezky padá. Kdyby to šlo tady v tom tempu, tak bys bylo docela hodně hub. A to by bylo fajnový. Tak, motky. Tak, zkusíme čarák. Samozřejmě mapu mám celkem novou, ale já budu teda kupovat i lektvary, protože těch mám, goldu mám dost. S přehledem. A potřebuju lektvary samozřejmě. Tak, 3 na výdrž tady mám. Zbraň tady prodám a pasek taky. Tak, co? Padne nějaký hezký epic tady. Okřídlený budu brát asi jenom za goldy. Zatím teda. Zatím to vypadá velmi zajímavě. Když mi tady nepadnul ani jeden epic zatím. No. A mně nepadá ani ty lektvary. No jenom na výdrž. Ale aspoň že na tu výdrž to padá. Ou. Super. Náhrdelník je doma. A lektvar na obratnost první. Tak, tady by to chtělo už teda jenom prstýnek. A nějaký ty lektvary. Tak, tady máme 3 ještě. Takže já si je nahodím, nakoupím. Takhle krásně. A jdeme dál. Na obratnost. Už začínají padat i na obratnost, takže už by mohly začít padat i ty epiky. A je to tady krása. Haha, měla dneska opravdu úplně strašný štěstí. 368, 361. No a tak si protočíme i tu mapku, ale teda jen za chvilku. Zkusíme nejdřív ještě něco ve zbrojce. A doufám, že teda v tom čaroobchodu, kde jsme měli docela štěstí. Takže by mohlo i tady být nějaký big luck, a ne se pikem na štěstí. Jaký tam před chvilkou byl. A všechno. My chceme trojstat. A nebo v uvozelku třeba by mohla padnout, to by byla krása. Hop. Tak co, padne něco?
Všechno. To nechcem, ale... No tak, no tak, no tak. Už by to chtělo epic, který je statovej. Pojď, teďkon tady padne. Teďkon. Zase naštěstí. No, naštěstí už bych byl tady asi snad full. Už padly, myslím, že padly rukavičky. Pak padla přilba, super na všechno. A pak ještě něco padlo, jestli brnko, co to bylo, no, já už nevím, co to bylo. A zase opasek. To je teda štěstí, zkusíme radši ten čarobchod. A okřídlený teda za goldy taky zatím nepadá. Aspoň ty lektvárky. Jo, to byl sice prstínek, ale byl to na to, na všechno. Takže mi dokumentu nemusíte psát, že jsem přehlídl epic. A já hledám teď vlastně mapku. Nebo něco takového. Talisman se to myslím říká. Tak, pojď. A okřídlený zase za houby byl. Ale ty lektvary aspoň krásně padají. A všechno 308. Tak, aspoň tady na obratnost lektvar. Další. Ale teda, co ta mapa? A zase ještě okřídlený za houby. No, aspoň ty lektvary. Ale já potřebuji taky okřídlený lektvary, co je s váma? Okřídlený lektvary nepadají. Za goldy. A teda ta mapa, nebo prostě talisman taky nepadne. No už hodně dlouho mi nepad epic. Už mě to nějak přestává bavit. No tak, epic, já chci epic. A prstínek naštěstí, na všechno. Fajn, jdeme se kouknout radši do tý. Do zbrojky. No a zatím jakoby máme teda pravou stranu full epic, ale ještě potřebujeme tu pravou, tu levou. Tak, co? Pojď. Třináct, 12. Epic, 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 epic. Kde je? 1, 0. Ježíš Maria. Tohle je strašný. Jak to, že nepadají ty epiky? Co se s tím stalo? Je to nějaký rozbitý. Epic event je rozbitej. Už bych byl opravdu, bych měl tu levou stranu plnou, kdybych hrál na epiky na štěstí, tak bych ji opravdu už teď měl plnou, protože bodky mi myslím předtím chyběly. A samozřejmě opasek, co jiného by mi mohlo padnout. Tohle to mi fakt chybělo. Hop. A konečně něco hezkýho, přelba. Aspoň, že nemá na všechno. Takže ještě 3 věci, 4 věci by to chtělo. Hubky ještě máme, ale tady to lepší a nejvíc hezčí, takže kupujem. Aspoň si to bude hodit do hajzlu a samozřejmě zase opasek. To už bývá zvykem docela, že jim padne opasek. A rukavičky, super, rukavičky a tady ještě nějaká zbraň, ale horší vodost, ale rukavičky máme, což je fajný a dračího jen tady teda nechám, kdyby tam byla vovuzelka, jaký koupím, ale když ho máme, tady ten dračího jen tak nekupujem. Tak, ještě by to chtělo, no i když, jdeme na to, zkusíme. Hrubián hanebný, no kolik mu ubíráme? Nic moc, co? Jasně. Au, teďkon to skoro bylo. Zbyla mu jenom čtvrtka života, to je zatím teda můj nový rekord, co jste teda mohli vidět teďkon sami. Ale on padne. Koukneme se tady na poroc, nemise. Tady je 290, nemá ho teda ještě hotovýho. Fluk.
Taky ho má, Kawasa Clash taky ho má. A je to mák. Má teda full epic na trojstát, ale on ho má i bezejmený ho udělal. A je 126. A měl teda full epic, teda asi z trojstatu, jak se mi zdá. A měl teda zbraň. Ale tak to nevadí vůbec, já to mám podobný. Já se, když se kouknu na ty, jaký má on ty. Set a 7000. 8700 a 7000 a já mám. On má o pár statů lepší teda no. 592, tak se koukneme ještě. Třeba kdy padly bodky na obratnost. A nebo brnko teda jo. Bodky na obratnost. By jsme měli teda jakoby víc tý obratnosti, jen ty tam byly bodky. A já jsem je protočil. Bodky. Tam byly ještě jedny bodky. Bodky za 605, o. Inteligence, my potřebujeme obratnost. K čemu je asi tak průzkumníkový inteligence? Já můžu být blbej, ale stačí se mi mít dobrou mušku a dobrou obratnost. Zase výdrž. To snad padne dřív nějaký epic než pořádný bodky. Nebo ne? Nebo jo? Ne, super, bodky jsou tady. No a můžeme jít zkusit na to podzemí. No, sem si vlastně určitě můžu vyházet zatím tyhle ty věci, obratnost, tak. A jdeme teda sem a jdeme do Hruběhánka. Ale on je opravdu hodně silný a já zase nechci dát 600 hub do něj a on by mi ve finále nepadnul. To by bylo hodně smutný. A teď on mu teda zase vůbec nic neubírám. No. To nevypadá moc dobře. Ou, do půlky života. Abych ho dal, tak bych musel mít úplně mega velký štěstí teda. Ale zatím to teda nevypadá moc nadějně. Ne. Tohle nevypadá vůbec nadějně. To bych chtělo, nevím, co by to chtělo. Třeba lepší věci. A lepší věci získám větším levelem a větší level získám tím, že zdolám Hruběhána Hanebného. Tak co sakra chcete po mně? No, půlka života mu zbyla. Ale jako mi zbylo vůbec nic skoro. No teď on kousíček chyběl v podstatě. No ale vlastně ne. OK, zkusíme zase tady pár hub hodit sem. Obratnost, já to zkusím ještě takhle třeba. Jestli mu nebudu ubírat víc. Tak co? Oho, teď jsem neubral teda vůbec nic. No, nevím, jak je to lepší. Je to asi od dost velký nahodě. No. Tak, já se za chvilku ozvu, nebo vlastně hned, on někdo zvoní, takže se vydržte.